Vítám vás u 89. dílu Let's Play série na hru Dark Souls a doufám, že si video užijete. Každopádně, mám klíček tady od toho kováře, tak tam rovnou zajdu, když to je kousek tady. A potom teda si dám humanitu a zavolám si Sifa, zkusím Manuse, když to nepůjde, tak si zavolám třeba nějakýho hráče a prostě to zabiju nějakým stylem, no. Weakness heal. OK, tak otevřeme dvířka. Nazdar. OK, nazdar, kamaráde. A visitor, have we? Thou must be the one who freed Artorias. That old friend he was. Thanks to thee. He left this world with honor intact, and here I am, retired and blind. Of little help to thee, I'm afraid. Čo pokecáme? If thou seeketh to explore this domain, be wary of a black dragon. I fear thee no match for this terrible beast. There's very little to be said. What good is a dog with no hares to hunt? But I'm lucky to be alive, I suppose. Tak to už opakuje, no. Takže cápek tady poděkoval, že jsem tady odkrágloval Arturiase, který ho pohltil už kompletně ten abyss. A teda stal se nepřátelským, takže za to poděkoval. Říkal, že je slepej. Což je vidět, on má jakoby tu přebuvu od krve, tak asi nevím, co se mu stalo, jestli mu něco jakoby, jestli mu šíp vletěl tam, nebo co. Nebo jestli to udělal sám, co já vím. No, tak to varoval před černým drakem, který tady lítá. Ten černý drak je Black Dragon Calamity, už jsme ho jednou viděli, když jsem šel přes Royal Woods, tak tam přes takový most jsem šel a on tam na mě vybafnul. Každopádně bych ho chtěl zabít jako posledního, teď bych šel na Manuse. Podíval se, co prodává. A co on to tady dělá, on taky tady je vyřezává tady jistý itemy. Já jsem sebral ten Very Good, že jo? To bylo, ten tady neprodává. Very Good Carving. Jde to samý, už jsem to čet, akorát tady to říká děkuju a tady to říká ahoj. No more, bo a dunk pie, ok, tak. No tak každý prodává, co se dá, že jo. Ano, vydá Green Titanite 4.8. Prodává i míň, já myslím, Green Titanite prodává v Sands Fortress ten cápek, ale ten to tam má strašně předražený. A Large Titanite, OK. Jo, a prodává tady ty šípy svoje. No 8, 650, no jsou silný. Tak asi jako... Asi tady jako nic nepotřebuji. Super, co tady ještě má na zemi? Jo, to má svůj luk. To je velký jako kráva. A jinak tady má ty ksichtíky asi, nebo co to tady vyřezává. Tak jo. Takže vrátím se teda zpátky do Township Olasil Dungeon, nebo jak se jmenuje. Ono si Humanitu, nebo Reverse Humanity, že jo, a musím doběhnout tam k tomu kouřový zdi. Já asi bych se měl nakindlovat taky ten bonfire tam dole, protože je dost možné, že to Manuse nedá na poprvé. Máme se do tady chcípnul. No, jestli je nejspíš, tady je hodně jako PvP oblast, tak je tady to místo. Bych tady měl v blízký formě, tak mě velmi brzy nejspíše někdo invadne. Tak jo, no. Warp a Olasil Township Dungeon. No jo, tak fajn. Tam si teda Reverse Hollow Wing,
Chyba se říká Reverse Humanity, že si dám, ale to by dělal opak. Takže mám tady, ty se dám Kindle. Jestli ty tři mi stačí, ne? Nebo nestačí? Jo, měly by stačit snad. Měl teď 20 těch estusek ještě z posledního bonfireu tam, takže to nevidím. Ale třikrát nakindlovat bonfire by mělo dát 20 estusek, když mám ten Rite of Kindling od Pinwheela. Takže bych si mohl ještě opravit. Opravit tady tohle. Znova psy nedám. Já si vlastně můžu sám vylepšovat, já se chodím za tím Andrem do Undead Parish. Si neuvědomil, že si můžu sám vylepšit. OK, no, ale jako něco lepší nepotřebuju, takže... Nebo nepotřebuju, no, nemám na to ty Twinkling Titanity. Tak já to zkusím teda proběhnout. Což může být trošku pain, dalo by se říci, protože tady ten... já budu tady potom tady vpravo. Tam je ten cápek, co tam hází ty černý koule. Takže mě může zasáhnout a dá mi to celkem pěkný damage na uvítanou. Tudy je to snad, pokud si dobře vzpomínám. To tamhle cápek, no teď se tomu moc nevyhnul. Jo, odpoužil nějaký jiný spell, super. Tak ano, tak tady ale už asi nic jako na mě nemůže. Tamhle jsou ty humanity, ale tak si říkám, kde má ten safe, ten svůj summon sign. Radši půjdu tudy. Bude za mnou ten čaroděj nebo co? Arkinik má, tam někdo jde. Jo, on je ten summon sign u bosse. Aha, teď jsem si vzpomněl. Fajn, takže jdu rovnou za bosem. On je u bosse. Asi jediný summon sign, který je u bosse. No vydá. Tak já teď najdem summon sign. No on dává no. A někde může bejt. To tady ta oblast taky není nějak extra velká. To tamhle je snad. Ne. Sifi. Bro. What? Hajzle, ty neotravuj. Hledám summon sign Sifa. Jsem ho zachránil, tak by to měl být. To je debil, on tady pořád útočí a neuvědomuje si, že tady hledám něco. What? Ok, tak ho tady nevidím, ten summon sign. Nevím. Že to zkusím. Když tam je do toho ten boss, tak mě otravuje. Ještě si dám reverse Halloween jednou. Neměl by tam být, ale ten summon sign. Tak jo no. Tak, zkusíme to znova. A uvidím, no, měl by tam být ten summon sign. Sifaga jsem zachránil. O tam ještě co je, jako nějaký item nebo ne? No. A neměl by tady, ne, to jsou ty. Tady ty značky. Oh, tady ne. Tam ne.
Otravové. Tak ano. To někdo zařval. Tak já bych tady ale rád nezařval. Což se možná může stát. Cápek tady po mně hází ty kraviny a myslím, že mě můžu zasáhnout kdekoliv na tomhle mostě, když běžím, což je blbý. Tak já se healnu. Rád bych teda s půl hápkem na toho bosse a rád bych teda tam toho Sifa někde našel. Tady není, on je prostě tam, no. Tady nikde není summon sign. Tak, mě tady pleskne dolů. Udělá jeden útok, který mě vždycky disky zasáhne. Což je tenhle, nebo není. Na sakra hajzle. Tak kde je ten summon sign, bro? Tamhle jakoby něco je, ale to asi není ono. Ale to je ono, ty vole, tamhle vzadu. Takže to by mě tady ten kreten musel přestat pořád otravovat, vole. Tady je. No, summoning. Tak jo, to jsem mu moc teda nedal. Tak Sifi! Máš ještě ten meč. Ne, Sifi dostal ránu. No tak nedám mu to úplně nejmíň. Damage. Jo, tady tomu jako moc nevykryju. Teď jsem teda... Teď asi jedině prostě, když nemá ten lepší štít, tak... Jo, teď dělá kombo, ve kterém jsem jako nechtěl bejt. Tady to je hnusný kombo. Teď je asi fáka chudáka. OK. Chce se naučit mu ohejbat, no. Jinak asi není nějak extra těžkej. Tak jo. Horší je v polovině, až bude mít půl HP, tak začne používat takový hnusný spely. Tady snad se jim nějak vyhnu. Wow. Jo, tak tady to je ono. Ty vole. Ale jsem se tomu nevyhnul, tak už to používá teď. OK, tak teď co? Teď si udělá tady to, jo. Udělá takový ty koule. Udělali... Sakra. To je dobrý, no. Ale naštěstí to nedá zase tak extra velký damage, tady to kombo. Jsem říkal, bude dát větší s tím damage. A to je zase tohle. Tak pojď, bro. Sakra. On možná by s ním dával větší damage s tím kombem. Are you kidding me, když jsem udělal kotou. Jo, teď... běžet. Tak ještě dělá jeden spell. Kdy on jako před sebe udělá takovou baráž, nebo takovej... Ty černý kole ušla jako i před sebe jenom. Když jsem udělal kotoul, bro.
Takhle bych se nemusel healovat, ale whatever. Sakra. Dobrý. A on asi útočí teď na chudáka Sifa. Já jsem se tomu tak dobře vyhnul. Tak co teď? Tohle? OK. Koukám, že Sifovi to neubližuje, což je dobrý. Jo, tady jsi to. Což je taky dobrý. Typně už, bro. Super. Ha! Oh, fajn, tak jsem rád, že jsem ho zavol na první pokus, který šel dokonce dobře. A Sifi to přežil, kamarádi. Jo, pejsání. A tady máme... Tam je bonfire a tady je... Pokud si vzpomínáte, tak na začátku, když jsem vešel do té DLC oblasti, byla tam ta houba, co mi říkal, že mám zachránit tady tu Dusk of Olasil, kterou jsme už jednou zachránili v Dark Garden, tak teď ji vezměl zase pro změnu Manus. No. To teď po docela děsivým zážitku asi jako moc mluvit nechce. I can't take this. Jsem rád, že jsem to teda dal. Here. Ten pejsánek Sif mě docela pomohl. Když to jako nedává zase takový velký damage ten Sif, ale jako aspoň odláká trochu toho bose, zase aby nebyl pořád vlastně nešel po mně nebo po hráči. Tak a já bych si dal... Endurance 40 mám, tak bych šel teda do 40 u Dexterity a možná bych mohl použít item. Ten, tady ty dva itemy, ty mi teda doženou to ještě na jeden level. Paráda. Tak už zbývá teda jenom Kalamit tady v DLC oblasti, který vlastně je dost blízko, takže za ním teda není nějaká dlouhá cesta. Taková 40 dexterky, no. Takže... Co teď? No, do čeho jít? Resistance, intelligence, to nemá smysl od toho jít. Jediný, co dává smysl, je spíš vitalita a... Síla, no. Možná vitalita, síla, jako... Síla mi zvýší trošku damage se zbraněma. Možná do té síly, že bych trošku šel. Vitalitu zase nepotřebuji, já myslím, že mám hápka, mám dost. Takže půjdu zpátky do... Kam to půjdu, no? Asi Olasil Township? Nebo ne, já bych možná šel... Sanctuary Garden pokecat s Elizabeth, že jsme zachránili teda Dusk. Jo, to musím teda doběhnout. Nebo nemusím dobíhat k ní, ne? What? To mělo warpnout přece tam. Olasil. To musím dobíhat, ty vole. Myslím, že mi to warpne tam k té Elizabeth rovnou, a ne jako doslova jako v prvním bonfire v DLC oblasti. Nevadí, jak to doběhnem. Are you fucking... To je prdel tohle, se někdo z mě dělá prdel. What? Dva Sanctuary Guardiani, are you kidding me? Ahoj! Kurva vole. Are you kidding me? Jako asi zabít dva ty vole, já bych zase to zabil jednoho vole. Nadar. Má HP asi stejně, co? Poison, super, proč ne? Jo. Tak to jako asi lehce nedám. Už ten kreten tamhle po mně hází hovna, vole.
Jednou se ubral 4 HP asi. Okay. To heal, bro. Heal, ty vole, ne útok. Ty vole, já jsem malé hebnul, vole. Nevím. To, teď jsem teda... Ty vole, kreten po mě utočí, vole. Ty vole, si děláš píču, vole. Co si děláte ze mě srandu, vy hovada vypatlaný, nechce mě asi healnout, ne? Jasně, střílejte, dělejte, střílejte si. Hej, tak jeden útočí a druhý tady po mě hází hovna, vo. A jeden nemrtvej, ty vo. Tam se, že tomu uhnu. Okej, bro. Já si utoč, když kurva dělám, healuju se. Tak utoč. A dvakrát zmášu to kolečko, aby rychle jakože se utálel. Tady to samozřejmě to je klasika, když se healuju. Zase. Ty vole, já je zabil, are you kidding me? Ty vole. Tak to jsem nečekal, že zabiju. Ty krávo. Děkuji vám za sledování, doufám, že jste si video užili a pokud ano, tak dejte like, odběr nebo napište koment a u příštího dílu zase čau.